Zahájili jsme trestní stíhání muže, který byl obviněn ze spáchání 3 trestných činů, a to zvlášť závažného zločinu loupeže, přečinu krádeže a přečinu ohrožení pod vlivem návykové látky. Muže stíháme vazebně. Muž odcizil vozidlo, se kterým následně havaroval. U havarovaného automobilu zastavil řidič s nabídkou pomoci. Muž do vozidla nastoupil, následně ale řidiče ohrožoval za použití nože a přinutil jej vystoupit. V další jízdě pokračoval nebezpečnou jízdou a vozidlo zastavili až policisté za použití zastavovacího pásu. Muž byl pod vlivem alkoholu. Při dechové zkoušce jsme mu naměřili hodnotu necelé 2 promile.